Tak otázka zní, co svítí na věži uhelného dolu Petr Bezruč? Odpověď. Na těžní věži Petra Bezruče svítí něco červeného. Já mám opravdu rád zrovna představení, z kterého jsem teď uvedl soutěžní otázku, a to je z Poslali Ptákova, a to je z druhé části Vizionář, kde hraju vizionáře Hlavsu, a tu mám rád, protože je to velmi sevřený útvar, který má výbornou dramatickou stavbu, a já si s tím užiju. Poslední soutěžní otázku vám zítra položí Zdeněk Svěrák.